love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it 100. Don't need a bank, no, I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up! It's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not working out, maybe it's the chemistry. It's time to break up so I can make a better me. Dobrý den, já vás vítám v pořadu Móda bez mola. Jmenuji se Gabriela Premusová a tento díl si užijí milovnice opasků. A nejen opasků, ale krásných, nádherných, mohérových svetrů, které vyrobila firma Tova. Tova je úžasná v tom, že pořád expanduje dál a dál a ukazuje mi ještě jiné možnosti, které jsou. Toto je kit mohair, nejteplejší živočišný materiál, který vůbec existuje. Jemňonký, hebonký, křehký a přitom tak hřejivý. Takže o svetrech později, potom později si povíme. Každopádně nyní už je najdete na www.lagabriela.cz. Jsme v roce 2023, první vysílání, a vy se jistě ptáte, a je první a poslední, nebo jako jak to bude? Po malé pauze, kdy jsme mohli také přemýšlet, což je někdy fajn zastavit se a říct si, kudy půjdeme dále, tak jsme se rozhodli i nadále pokračovat v tomto pořadu. Takže každý čtvrtek v 18.00 se znovu setkáme zde v La Gabriela světě. Světě krásy, světě možností, inspirace a různých cest, kterými můžeme jít. A to je náš cíl v tomto roce. Chtěli bychom vám stále ukazovat možnosti a cesty, kudy se dát, kudy jít, kudy procházet v tom životě, ať už teda v životě módy, anebo jinak. Takže to je naše poslání pro rok 2023. Já věřím, že vy jste si teďka zrekapitulovali to, co jste si sami zvolili jako cestu v tom nadcházejícím roce, protože ten konec roku vždy souvisí s nějakým uzamknutím toho svého já a zastavením se a trošku pročištěním, jakoby co už nechci, aby ke mně přicházelo a co bych teda ráda přijala za své. Takže jestliže jste to udělali, tak teď nádech, výdech a jedeme dál. A tento díl je teda o opascích. Opasky. Téma, ke kterému se vždycky budeme vracet. Je to nutné, protože ty opasky v té módě znamenají mnoho. Tady třeba vidíte, co provede jednoduchý opasek ve stylingu na mohérovém svetru s nádhernou sukní, kterou určitě uvidíte na našich stránkách jako novinku. A mimochodem, všechny opasky, které se tady vyskytují, najdete, když kliknete na banér opasky, tak tam najdete. Já se ještě zmíním jenom o velikostech, protože to je taková technická záležitost a pak už si pustíme video, kde si ukážeme, jak ty opasky nosit. Ale vlastně tyto opasky jsou z kůže, to je věc číslo jedna. Vždy dbáme na výběr materiálu tak, aby byly krásné, kvalitní, protože doplňky jsou třešinkou na dortu, tak je třeba tu třešinku mít teda, já vždycky říkám, jako takovou vymazlenou, takže prostě kvalitní. Když bychom se podívali na úplně nejužší část, jak můžeme zapnout ten opasek, tak to je opravdu 34. Ale když to dáme na to poslední, tak vidíme, že už to odpovídá spíš té 40-42. Jestliže zase potřebujete třeba přesnou míru toho opasku k středové dírce nebo jakékoliv dírce, napište nám. Vždy u toho produktu je dát dotaz, položit otázku, tak napište, neváhejte, kolegyňka nebo já to změříme a dáme vám vědět, co nejrychleji můžeme. Takže se vůbec neobávejte ty opasky prostě objednávat, i když se třeba velikost 42, třeba zjistíme, že tam máte ještě spoustu místa. Takže v popisech sice najdete třeba do 40, ale jak říkám, je to jenom popis, tak aby to nějaký styl na jistotu, ale možná zjistíme, že váš pás je třeba vlastně 40 na 42, takže někdy to tak prostě máte. Takže to je to, co se týká velikosti těch opasků. Ještě opět zopakuji, jsou kožené, nádherné, delikátní, nikde jinde je nenajdete, protože jsme se napojili na úplně úžasnou firmu, která vyrábí ty opasky. A teď se pojďme podívat, na co všechno můžeme nosit opasky. Od svetru po bundu, po sako. No, pojďme si to pustit. Já jsem tam
I get so mad, there's no control in me. My thoughts get so bad, I'm like, I might grab a bat, I don't know. My wrath, my blood boils over like, oh God, here goes. I lost all feeling from my head to my toes. You said some shit that I can't let go, so just stay tuned for the rest of the show. So have you ever felt betrayed? Switches how you see things, realize something needs change. Cause I know you got me fucked up, let me show you what's up. Cause enough is enough. I'll take a face full of pavement just to make a statement. I know there's no turning back. Oh God, adrenaline wasted, so mad I can take. Skutečnosti přinesou a proč je nosit? Je to snadné. Vydefinují postavu a rozdělí postavu na tři čtvrtě na čtvrt, což je taková, dá se říct, nejkrásnější nebo nejproporčně, nejvyváženější kombinace postavy, jak ji můžete členit. Důležité je mít na paměti, že pas máte v úrovni, kde se ohnete do strany, tak tam je vaše pasová linie. Možná se někdy leknete, že to není úplně tam, kde jste si představovali, ale tam je místo na ten pásek, jestliže chcete tvořit iluzi té postavy tři čtvrtě na čtvrt, což je vlastně taková ta klasika, kde my míříme, pokud chcete být symetrické. On vám to udělá delší nohy opticky, protáhne postavu do výšky, ale ještě, milá ženy, jeden malý fígl, který je nutný dodržet, jestliže chcete mít ty nohy delší. Tady máme harmonii, to znamená tón v tónu, a jestliže žena si pak vezme tělové silonky a dodrží nějakou barevnost, v této barevnosti ne úplně černé boty, ale třeba béžové boty, camel boty, boty v tomto stylu, něco, co bude korespondovat jakoby s tím celkem, tak si postavu vytvaruje do právě tři čtvrtě na čtvrt s tím, že to bude harmonické a bude vypadat vyšší a opticky vlastně bude mít delší nohy. Jestliže bychom ale zaměnili svetry a ten malinový dali jako místo tady toho mohérového camel, tak tady vytvoříme záseky a uděláme zásek opaskem a pak uděláme zásek svetrem a pak uděláme zásek tou sukní a už to nebude tak úplně jak byste si představovali. A teď si říkáte, já mám zamotanou hlavu, tak teda jak se toto jako tvoří, nebo k čemu to vlastně teda je. Chcete nosit sukně a chcete nosit opasky? Fajn, buď zvolte takhle tón v tónu na celý outfit. Si řeknete, ne, já chci nahoru černou. Tak jak to bude vypadat, když budeme dávat nahoru černou? But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed, think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me? Silhouettes of you are like a taunt.
never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you. And it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. I got issues in my head. I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a test. I better not text or I'll come off desperate. But if I lay down and I play dead and I stay dead, baby, you'll get sick of being the monster. Out of my head, under my bed, thinking something out of my nightmares. Standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored again? So if I play dead, will you regret everything that you did, that you said? I don't think you understand what you're doing. And my heart's black and blue from the bruising. I feel like when I'm with you I'm losing. I feel like you think that this amusing. Sitting there gaslighting and confusing. Was it me? Is it me? Am I deluded? I'm the one who's always sorry, the conclusion. Even though I offer all of the solutions. I wish you loved me like I love you, it's stupid. When I'm alone with you, I never feel lucid. I wish I wasn't struck by Cupid. I wish when I first saw you, I knew this. When I'm with you, I feel so useless. I feel diluted, my heart's been wounded. Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palm. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. But if I lay down and I play dead and I stay dead, baby you'll get sick of being the monster. Out of my head, under my bed, thinking something out of my nightmares. Standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me? Then will you get bored of killing me? And will you get bored of killing me? And will you get bored of killing me? But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster. Out of my head, under my bed, thinking something out of my nightmares. Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you. And it's twisted, you've been gifted with the evil food. Názorně jste mohli vidět, jak vypadá ten styling bez opasku a s opaskem. Je to teda, milé ženy, opravdu velký rozdíl. Dokud si to nevyzkoušíte na vlastní kůži, tak nebudete věřit, co dělají šperky, co dělají doplňky jako takové, co udělá sako převázané opaskem anebo nechané jen tak, co se provede s tím, když změníme drobnosti. Samozřejmě ideální čas je na to myslet už v obchodě, protože pak doma, víte sami, přijdete domů, dáte věc do skříně a teď jako jedete zase fofry. Jste třeba lékařky, jste sestřičky zdravotní, třeba děláte různá povolání, paní učitelka ve škole a já už vidím, jak přijdete domů a nemáte v hlavě nic jiného, než tvořit nějaké outfity. Od toho jsme tady my, nebo ženy, které vás obsluhují ve vašich oblíbených obchodech tak, aby vám poradili a aby vám rovnou navrhli ty celky tak, aby dávaly smysl a pro vás ta móda už opravdu byla jenom hra. Abyste věděla, že ať už si vyberete tuto verzi nebo tuto
tuto verzi nebo tuto verzi, tak všechny ty verze budou prostě geniální a vy vycházíte z domova krásná a plná energie. O to nám, milé ženy v módě bez mola, vlastně jde. Takže já věřím, že jste viděli ty protiklady, ty rozdíly, jak to vypadá úplně čisté, jak to vypadá s opaskem. A ženy, které mají tvarované postavy, anebo si neustále stěžují na to, že oversize modely jsou jako moc oversize a nebaví je to, stačí jednoduchý opasek. A z oversize modelu máte najednou úzkou siluetu, nebo třeba se s tím pohrajete tak, aby jste ji vyvážili. Pojďme na novinky, které tady máme aktuálně na našich stránkách www.lagabriela.cz, mimo opasky a mimo skvělé náramky, které jsou také z kůže. A je skvělé, že jsou na každé zápěstí. Takže ať už žena velikosti 34 nebo 44, tak může mít jeden náramek a má je vlastně v různých barvečkách. Může si to kombinovat, je tam černá, červená, kejmlo, se zlatem, se stříbrem. A nebo si to sladíte právě s tím opaskem, který vás zajímá, který vás baví. Ale ty novinky, které tu jsou, tak je tady sukně, která je vysoká do pasu, klasická pouzdrová pencil sukně, která vlastně takhle lehce kopíruje postavu, má počívku, takže se nemusíte bát vzadu rozparek, nelepí se tím pádem na silonky, proto si myslím, že se nemusíte bát, protože tady k těmto zimním sukním můžete úplně v pohodě dát i z merina vlny třeba silonky, nebo hutnější skyry, které jsou skvělé, protože vlastně kryjou tu nožku opticky ze štíhlí a mají silnější gramáž, takže tím pádem i v tom počasí kolem těch 5 stupňů je vám úplně prostě teplíčko. A tato sukně je geniální v tom, že má nadčasový design. Tam je lehká zlatá, je tam použitá mahagonová, je tam použitá kejml, černá. Takže se všemi těmito barvami z bordou vypadá velice pěkně ta sukně. Takže se všemi barvami toho spektra od žluté až po teda černou, tak můžete kombinovat a hrát si pružná v pase. Nevím, jestli jsem řekla a je to důležité, takže nádherná sukně, když jsme u sukní, tak s nima budeme pokračovat. A máme tady klasiku. Klasiku v novodobém podání. My milujeme tyhle ty haute couture věci, takové ty jako luxusní, krásné vzory, které překlenou čas, jsou dobře ušité, z dobrých materiálů a vy si jenom doplňujete nový rolák, nebo nové boty, nebo nový opasek a změníte celkový look té sukně. Mírné A s protiskladem vepředu, kde zůstává vlastně ta silueta pořád do úzka. Kostka, která nikdy nevyjde z módy, vzadu hezky tvarovaná, zase zášivky, je opravdu geniálně tvořená a je právě ta čtyřdílná, to znamená čtyřdílná sukně, vždy skvěle padne i na ženy, které mají třeba širší boky. Opět počívka automaticky, protože se počítá s tím, že můžete tuto sukně nosit od podzimu do jara a tam nosíme prostě silonky. Je teda pasová se sedlem, takže zase krásně vypadá třeba i z košilí, kdo má rád ten trošičku college styl, tak vypadá opravdu hezky z košilí, s úzkým roláčkem, se síťovenkama. Ale skvěle bude vypadat i s bundou, ono jako těch možností a stylingu je mnoho. Pak jsme zaměřili pozornost na kalhoty, protože ještě stále je potřeba mít dobré kalhoty a v tomto odstínu kejmo, to znamená velbloudí srst, je to takový ten krásný odstín, byly vyhotoveny tyto kalhoty. Do pasu takové ty akorát délky s nástřihem, jo, záleží, kde, jak jste vysoká, ale končí to tak jako podkotník, je to taková dobrá délka. A jsou hlavně pružné v pase vyšší a teda vzadu ty kapsičky vyhotovené. Technomateriál, on je prostě stretchový, ale krásně vám tu postavu trošinku natvaruje. Já jenom tady podotknu, kdo má trošičku problémy s děličky, tak neobjednávejte. Protože ty světlé materiály, já vždycky biju na poplach, pozor, pozor, někdy dělají neplechu tady v tomto ohledu. Takže kdo má hladké nožky nebo ví, že s tím problém nemá, tak objednávejte se dí skvěle. Kdo prostě ví o tomto nedostatku, tak raději si počkejte na nějaké tmavší. Já ještě tady podotknu, když mám na sobě sako značky Tova, tak tady vidíme další sako značky Tova. A to je tentokrát teda kejmel s černou. Ženy, tohle můžete nosit 10 let, nikdy to nevyjde z módy. Je to velmi příjemný materiál, dá se s ním teda velmi krásně pracovat, protože ať už dáte černé džíny, kožené kalhoty,
Nebo třeba právě tady tyto camel kalhoty, které v kombinaci vypadají velmi sofistikovaně do kanceláře, nebo i jestli takhle máte rádi tu elegantnější módu, tak to vypadá velmi, velmi hezky a těch možností, s jakýma barvama pak kombinovat tento nadčas, to ani nebudeme povídat. Od červené, po žlutou až po královsky modrou je toho mnoho. A ještě poslední kalhoty, které tady takhle schovávám, nemám je za sebou, tak si pro ně musím skočit. Počin značky Top Biz. Geniální kalhoty v takové té gramáži, kterou opět můžete nosit od podzimu do jara, letní rozhodně nejsou, které vzadu mají gumu, takže se krásně natvarují na čelo. A mě na nich baví právě ta kostka, která teda už je trošičku jináčí. Je tam jemná červená linka, bílá linka a celý podklad je dělán na černé. Takže zase něco jinak, něco, co se dá kombinovat, co si určitě ukážeme ve videích, nebo jsme si ukázali. A já už musím říct, že jsme u konce. Děkuji, že jste byli s námi, děkuji, že jste došli až sem. A teď už hurá na www.lagabriela.cz, tam najdete všechny tyto krásné kousky a samozřejmě leden patří slevám, takže kdo má chuť nakupovat ve slevách, tak hurá, hurá do sleviště. Jsou tam různé odkazy, když budete klikat na různé banery, odvede vás to úplně do jiných světů, do jiných sleviček. Samozřejmě téměř každý druhý den předáváme další a další slevičky, protože je toho skutečně mnoho a tak nám dejte trošičku čas. Každopádně teď aktuálně je tam mnoho slevněných kousků z Monary. Když kliknete na slevy z Monary, dostanete se pouze na Monary a nebo na jiné značky, které také stojí za vidění. Určitě Tova Esqvalo, to je nádhera. Kyra, poslední kousek, jedinečná možnost si pořídit něco z Kyry, protože tam nám zůstalo fakt spoustu věcí po jednom kuse, takže jsme se rozhodli opět tyto kousky poslat dál, tak, aby vám dělali radost, protože toto je ta nadčasová kvalita, to vám vydrží v šatníku dlouho a o to nám jde, abyste ty šatníky měli prostě tak, aby dávaly smysl. Já vám děkuji, děkuji, že jste, děkuji za všechny vaše objednávky, tady někde bude lítat odběr, takže když kliknete na to kolečko s tou paní, co nese ty taštičky, tak to je naše logo La Gabriela, tak odebíráte náš kanál a už se nás jen tak nezbavíte. Samozřejmě sledujte naše sítě Instagram, Facebook, protože tam jsou aktuality, novinky, můžete se dozvědět i něco navíc. A když se přihlásíte do našeho e-shopu prostě tak, abyste měla heslo a byla registrovaná, tak určitě se můžete těšit na newslettery, na různé zprávy, které se nedostanou k nikomu jinému než k vám. Takže to je všechno, co jsem vám chtěla říct. To, že vám děkuji, vám říkám každý díl, takže se velmi těším zítra na prodejně v Ostrožné 38 v Opavě. Tam budu pro vás připravena. No a přeji vám nádherný nadcházející víkend. Mějte se fajn. Naschledanou.